Takže zdar lidi, vítám vás u tohohle videa na stránku tremorgames.com a toto na téhle stránce můžete vydělat různé hry na Steam, to vám třeba ukážu. To je PC Games tady, třeba už je tady Stalker, to je hodně dobrá hra. A když dá odhájez, tak třeba Minecraft, pak tu je dále i Battlefield, já nevím, prostě tady je hodně her. Dále pak tady třeba máte různé kupony, když se najdu na gift cardy, tak třeba tady Reddit je, ale zajímavější je třeba Steam, peníze na Xbox, Amazon, PlayStation, je toho hodně, ale co je pro mě trošku hodně zajímavé a myslím, že by to hodně lidí mohlo tady se jim to líbit, je, že tady vlastně nově přidali skiny na LOL, protože tady byly nejdříve do Ameriky jenom, potom tady přidali na EU West, vám to ukážu, tady většina stojí 3180, to je na EU West, a jsem jim psal tak nějak před měsícem, aby tady dali i na Nordic a East a přidali to, že když najdou na EUNE, kde máte skiny na EUNE, je tady zatím jenom jedna stránka, třeba tady ty EU West má 5 stránek, ale to je jedno. Myslím si, že to bude ještě přibývat, tady třeba to ten Veigar za 2380, dobrá cena. A potom dále tady můžete kupovat taky bitcoiny, ty můžete tady i prodávat, skiny na CSGO, Dotu 2, itemy různé kupovat, prodávat a do Team Fortress si můžete koupit i prodat. A takže to zní hodně dobře, že? A teď vám ukážu, že to funguje. Na téhle stránce už jsem nějak kolem roku, takže to vím, co tady funguje a tak. A já vám tady ukážu, jsem si všechno koupil. Koupil jsem si www, Thief, Ryzen, Inquisitor, RPG Maker a Orcs Must Die. To vám tady můžu ukázat na mém Steamu. Tady mám www, Thief, Ryzen, Overlord, to myslím, že jsem si taky kupoval. Ne, jo, to vlastně bylo za 1 euro na Steamu, jo, pardon. Orcs Must Die 2 a Inquisitor. Potom tady v tom softwaru mám RPG Maker VX, to jsem ještě nehrál, tady těch 99 minut, nevím proč to tady, ani jsem to jednou nezapnul, se mi asi někdo vloupal na účet a zahrál si tam RPG Maker, jinak fakt nevím. Takže to zní všechno hezky, že? A jak teda ty coiny vyděláte? No, je to celkem jednoduché. První možnost je, že tady budete plnit různé nabídky, třeba že si stáhnete nějakou hru na Android nebo iPhone, tady všechno na Google Play, tady je třeba App Store, ano. A nebo se prostě zaregistrujete na nějakou stránku, to vám ukážu, je tady hodně těch firm, které to dělají. Tady třeba u té Persony, to myslím, že je nejzajímavější nabídky, tady třeba máte, že se zaregistrujete na Dark and Sun nebo Sparta, teď Uptazia a dostanete celkem dobré coiny, to se celkem dost vyplatí. Potom druhý, asi takový nejzábavnější způsob je, že si tady budete hrát tyhle hry, které vlastně, když hrajete, tak se vám odemykají různé achievementy, třeba tady vidíte, že mám všechny splněné. Takže za tyhle 4 achievementy jsem dohromady dostal 45 bodů a trvalo mi to tak asi 20 minut, ale hra, takže úplná paráda. Třetí možnost, že si budete dívat na videa, tady v tenhle moment tady není žádné video, protože jsme v České republice. A když jsem byl v Německu, tak těch videí bylo tady daleko více, takže pokud žijete v zahraničí, tak budete mít více možností. A čtvrtá možnost je v podstatě to samé jako první. A teď pátá možnost, že vlastně pozvete nějaké kamarády do té hry. Já mám tady ten odkaz, který jsem dal do popisu videa, na ten, když se zaregistrujete, tak dostanu pár bodů. A když se zaregistrujete vy na ten můj odkaz a potom vy vlastně budete mít tady, když si najdete tady na ten svůj profil, tak tady budete mít svůj odkaz, který můžete poslat vašim kamarádům a dostanete pár bodů. Další možnost je, že vlastně se budete denně přihlašovat, to vám můžu tady ukázat. Já vlastně mám starší jak 365 dní, takže za denní přihlášení dostanu 5 coinů. Když se to zaregistrujete, tak 1 coin a ukážu vám jednu věc, vlastně už to mám tak rok a až tak moc jsem toho nevydělal, protože poslední dobou se tady jenom tak denně přihlašuju, tady vidíte, že jsem si koupil to www 9. To je před 4 dnama, ještě jsem to ani nezapl. A tady vidíte, že jsem skoro nic nedělal, akorát jsem si občas zahrál nějakou hru.
ale kdybych chtěl, tak samozřejmě můžete vydělat strašně moc coinů. Tak další možnost je, že budete prodávat itemy do Team Fortress 2, Dota 2 a Global Offensive CS:GO. Myslím, že tady je napsáno TF2, takže to není ještě moc aktualizované. A jako poslední možnost je, že vlastně budete prodávat Steam kartičky, když tady najdu na Steam Trading Cards. Tak tady vidíte většinou kartiček nějak kolem 140 coinů. A myslím, že když to budete prodávat, tak dostanete 75% z toho, takže nějak 90 coinů za jednu kartičku. Takže to je celkem dost dobré. Pokud máte hodně kartiček, tak na tom vyděláte opravdu hodně. A teď, vzhledem k tomu, že jsem rád, jestli se zatím díváte do konce tohohle videa, tak mám pro vás jeden hodně dobrý tip, pokud máte zájem na tyhle stránce se zaregistrovat. Jeden tip, který vám vydělá strašně moc coinů za hodně malé časové, prostě za krátkou dobu a skoro bez žádného úsilí. Když vám ukážu třeba tady tuhletu hru Zombonarium, tak vidíte tady ty komenty, že všichni chtějí prostě, abyste jim dali thumbs up. Když dáte někomu thumbs up, třeba tady to, tomu jsem dal dříve, protože mi celkem pomohlo s tímhletím. Když to dám dalším lidem, tak protože jsem dobrák, tak vlastně oni dostanou tam to vám ukážu, proč vlastně všichni o tom tak žebrají. Tady to jsou moje komenty, co jsem kdy napsal, tady třeba 3, 3, 6, 5, 1 jsem dostal tam z upu, ale tady mám jeden, kde mám 740. Takže opravdu, když budete dostávat tam z upy, tak tady když si najdou na trofie, tak tady vidíte, co všechno můžete získat. Já jsem tady dostal celkově 800 thumbs upů, z toho jsem dostal 400 Tremor coinsů, za 300 jsem dostal 100, za 100 jsem dostal 60 a za 20 jsem dostal 10, takže to je 570 Tremor coinů jenom za to, že jsem napsal 6 komentářů, ostatní lidi mi na to dali like, takže to je opravdu brutální, takže můžete dávat ostatním lidem like a ostatní lidi, když vám budou dávat like, tak dostanete vy potom body, můžete si tady vydělat, když tady vidíte, tak jsem si vydělal z těch nabídek 970 Tremor coinů. A když bych si vydělal třeba 300 000, tak bych dostal plus 5 000 navíc. To je celkem dost. Když se tady podívám, tady máte statistiky. Já jsem si vydělal celkově 4938 coinů za ten zhruba rok, ale jako je pravda, že jsem se nějak ani moc nesnažil. Jsem byl spíš jen takovou dovolenou. Takže jestli se chcete zaregistrovat, dostávat nějaké zdarma hry nebo kartičky na Steam, kupony na jiné stránky, tak určitě to zkuste aspoň. Já už tomu více říct, co nemám, jestli se vám video líbilo, dejte like, jestli ne, dejte dislike a bych docela rád, když se to zaregistrujete a budete to nějakou dobu hrát, kdybyste se potom vrátili k tomuhle videu a napsali mi, co si o téhleté stránce myslíte, vaše zážitky s ní a tak dále, co jste si viděli, co jste si koupili, to mě všechno zajímá. Takže pro zítřejší video dejte odběr již dnes a čus.